Novela vyhlášky číslo 167 z roku 2002 přinesla mimo jiné změny ve zkouškách z praktické jízdy. Školící středisko Centra služeb pro silniční dopravu v Pardubicích připravilo pro zkušební komisaře a autoškoly ukázku první části této zkoušky pro skupiny vozidel AM, A1, A2 a A. Úvodem souhrn všech kontrolních úkonů před jízdou. Pane žadateli, proveďte kontrolní prohlídku před jízdou. Ano. Před jízdou budu kontrolovat stav pneumatik, zadní pneumatika, v pořádku, přední pneumatika, taky v pořádku. Dál budu kontrolovat stav řízení. Řízení je v pořádku. Dál zkontroluji stav brzd, přední brzda, v pořádku, zadní brzda, taky v pořádku. Dál zkontroluji provozní kapaliny, takže hladinu brzdové kapaliny, ta je v pořádku, přední brzdy, zadní brzdy, taky v pořádku. Dál, co budeme kontrolovat na motocyklu, tak je hladina oleje, takže hladina oleje, ta je v pořádku. Dál, co zkontroluju, tak bude osvětlení, to znamená startující motocykl. Kontroluju stávací světla, předu, ano, brzdový světlo na přední brzdu, v pořádku, na zadní brzdu, v pořádku, zkusím přední brzdu, ano, funguje. Tak, kontroluju dálkový světla, v pořádku, teď kontroluju směrový světla, levá směrovka, vpředu, vzadu, v pořádku, pravá, ano, v pořádku. Teď kontroluji výstražné světla, v pořádku a kontroluji taky v pořádku. Převod hnací síly, to znamená řetěz, napnutý, všechno v pořádku. Tak, v pořádku. Teď se připravím sám k jízdě, to znamená, nasadím si přilbu. A jsem připravený vyjet. Následují zvláštní jízdní úkony podle přílohy číslo 7. Proveďte úkon vedení motocyklu. Sejmutí motocyklu ze středového stojanu a jeho vedení vpřed bez použití motoru se zatočením doleva, následně vzad se zaparkováním do omezeného prostoru a postavení motocyklu na středový stojan. Sejmutí motocyklu ze středového stojanu a jeho vyvedení z omezeného prostoru vpravo. V případě, že je motocykl vyroben pouze s podpěrným stojanem, použije se podpěrný stojan. Jízda při nízké rychlosti. Provedení jízdy při nízké rychlosti. Následování komisaře rychlostí chůze asi 4 km v hodině v přímém směru. Délka dráhy je asi 12 metrů.
Slalom rychlosti chůze. Slalom při rychlosti chůze přibližně 4 km za hodinu. Stejný úkon z bočního pohledu. Jízda po dráze ve tvaru 8 při rychlosti chůze. Jízda po dráze ve tvaru osmičky při rychlosti chůze přibližně 4 km za hodinu. Osmička se jezdí 3krát. Na jízdní úkon se podíváme ještě jednou z jiného pohledu. 3krát za sebou. Opakovaně se rozjeďte a udržte stabilitu motocyklu. Opakované rozjetí se s jednou nohou na stupačce a přesunutím druhé nohy na stupačku a zastavení s následnou oporou jednou nebo oběma nohama pro udržení stability motocyklu. Figurant provede úkon znovu, tentokrát z bočního pohledu. Úkon u otáčky rychlosti chůze. Otáčka ve tvaru U. Bezpečné otočení o 180 stupňů projetím zatáčky tvaru U a rychlostí chůze přibližně 4 km za hodinu. Slalom v rychlosti 40 km v hodině. Provedení jízdy ve vyšších rychlostech, slalom v rychlosti 40 km v hodině.
Vyhýbání se překážce při počáteční rychlosti nejméně 50 km v hodině. U skupiny AM při rychlosti 45 km v hodině. Brždění na přesnost. Brzdění na přesnost ve stanoveném úseku v rychlosti nejméně 50 km v hodině, u skupiny AM v rychlosti 45 km v hodině. Úkon nouzového brždění. Nouzové brzdění na stanovenou vzdálenost z rychlosti nejméně 50 km v hodině, u skupiny AM z rychlosti 45 km v hodině. Následuje průběh první části zkoušky z praktické jízdy v jednom sledu. Žadatel o řidičské oprávnění provádí kontrolu motocyklu a připravuje se k jízdě. Vedení motocyklu bez použití motoru po dráze asi 10 metrů. Zaparkuje do omezeného prostoru 6 čtverečních metrů a postaví motocykl na středový stojan. Z omezeného prostoru žadatel vyvede motocykl směrem vpravo po dráze 10 metrů. Jízda při nízké rychlosti. Žadatel následuje zkušebního komisaře rychlostí chůze, tedy asi 4 km za hodinu. Délka dráhy je přibližně 12 metrů. Slalom při rychlosti chůze asi 4 km v hodině. Vzdálenost mezi 5 kužely je 3,5 metru.
Žadatel se po dráze asi 12 metrů opakovaně rozjíždí s jednou nohou na stupačce s přesunutím druhé nohy na stupačku a zastavuje s následnou oporou jednou nebo oběma nohama pro udržení stability motocyklu. Jízda po dráze ve tvaru osmičky pomalou rychlostí asi 4 km za hodinu. Vzdálenost mezi středy kružnic je 5 metrů. Jízdní úkon se provádí 3krát. Vyjedeme ven. Při projíždění slalomu vyšší rychlostí provede žadatel bezpečné otočení. Žadatel se vyhýbá překážce při počáteční rychlosti nejméně 50 km v hodině. U skupiny AM bude tato rychlost 45 km za hodinu. Brzdění na přesnost v úseku 17 metrů s rychlostí nejméně 50 km za hodinu. U skupiny AM bude tato rychlost 45 km za hodinu. Nouzové brzdění na stanovenou vzdálenost s rychlostí nejméně 50 km za hodinu. U skupiny AM bude tato rychlost 45 km za hodinu. O závěrečné vyjádření jsme požádali ředitele odboru 160 Ministerstva dopravy magistra Karla Bezděkovského. Videoprojekce ukazuje první část zkoušky z praktické jízdy na motocyklech. Předpokládám, že není potřebné zdůrazňovat, že tyto jízdní úkony je třeba vykonávat za optimálních povětrnostních podmínek, to znamená na suchém, nekluzkém povrchu. Pokud je o hodnocení jednotlivých jízdních úkonů, je třeba dále zdůraznit, že primárně se hodnotí způsob bezpečné a technické provedení jízdních úkonů. To znamená, že není podstatné, zda žadatel při těchto jízdních úkonech provádí například vyhýbací manévr v rychlosti 52 km v hodině nebo v rychlosti 47 km v hodině, ale právě to bezpečné a technicky správně zvládnuté provedení jízdního úkonu.